Rodan, finalista ESC 23. Ahoj. Ahoj. Proč jsi se přihlásil do této soutěže? Já si myslím, že ten hlavní impuls byl ten, že když jsme vlastně napsali Introvert Party Club, tak jsme věděli, že ta písnička je něčím jiná a hlavně, že má jako co říct. A tím, že je to pro vlastně jako introverty a lidi, co nemají moc rádi lidi, tak jsme věděli, že chceme dostat co nejdál, co nejvíc lidem a Eurovize je právě skvělá platforma pro to konec to všechno, takže proto jsme se rozhodli, že to submitneme. Čiže je napísána speciálně pro Eurovizi? To právě že ne, to nebylo tak, že bychom se rozhodli, pojďme napsat jako Eurovision song, ale vlastně jsme chtěli udělat něco, co bude fungovat s mým stylem a co zároveň bude mít nějaký jakoby velký zvuk, což si myslím, že se nám povedlo. A jelikož jsme to napsali vlastně v rámci Songwriting Campu, kde byl přítomný vlastně Krištof Šámal z jako delegace České Eurovize, tak ten právě strašně jako chtěl, aby jsme to odevzdali, protože viděl v tom potenciál a díky tomu jsme to udělali. Poznáš aj nějakých eurovizních vítězů? Vím, jména si nepamatuju, ale vím, že tam, nevím, jestli to byl přesně minulý rok, ale Portugalec vyhrál... 2017. Jo, 17, což se mi strašně líbilo, protože bylo strašně skvělý, jak to bylo jiný. Že to nebyl to nějaký jako bizár nebo něco takového, ale byl to prostě kluk, který minimalisticky, jenom prostě v klidu s mikrofonem, což samozřejmě pro mě, jako člověka, co takovouhle hudbu má rád, poslouchá, dělá jí, tak pro mě to strašně fungovalo a jsem strašně rád, že vlastně v Eurovizi vyhrál takovýhle člověk, který dokázal, že ta hudba je všechno, co je potřeba. Jsi nejmladší finalista a zároveň jediný muž. Je to výhoda alebo zodpovědnost? Já bych řekl, že oboje najednou, protože asi ta výhoda tam určitým způsobem je, to zase jako nebudu říkat, že ne, protože jo, jakoby 4 nebo 5 finalistů z toho jeden klub, tak určitě je to nějaká značka třeba, že to víc jako standoutne, ale já jsem se nad tím vůbec nesnažil přemýšlet, snažil jsem se prostě přijít si zaspívat svoji písničku a zároveň jsem to bral samozřejmě jako zodpovědnost, protože jsem tady byl jako jeden zástupce mužského pohlaví a doufám, že jsem to zvládl dobře. Proč právě ty by si mal reprezentovat Česko na Eurovizi v Liverpoole? Protože si myslím, že na světě je spoustu introvertů, který se můžou cítit ztracený a nevědět, kam jako vůbec patří. A myslím si, že potřebují svůj Introvert Party Club k tomu, aby si cítili, že tu rodinu kolem sebe mají. Díky, prajeme ti veľa šťastia. Já moc děkuji.